Láďo, dneska to vypadalo, že jsi musel rozhodnout, protože v prodloužení tam měl už jednu velkou šanci. Já celkově nemůžu mu moc dát góly, v sezóně jsem mu moc gólu nedal, je pravda, teď jsem říkal, že už tady tu šanci, že už musím prostě proměnit a jsem rád, že tam spadlo. Kolik chybilo v té první šanci v prodloužení? Asi 10 cm jsem myslím, nebo něco takového, tam jsem to mířil mezi nohy, dal jsem celá ránu, říkal jsem, tam to někdo musí se tam propadnout, ono to fakt propadlo a zůstalo to na léně, ten jejich hráč vlastně mu to přesunul zpátky, tak škoda, no už se to mohlo, už jsme mohli být dřív na cestě. A co ta vítězná trefa z tvého pohledu, jak vypadala? Tak my jsme si tam se s Kefou řekli, že zkusíme se hrát tady to naše zajetí a on mi tam dobře hodil a já jsem byl vlastně v plné rychlosti, takže tam se to podařilo vlastně jenom si to hodit o ten mantinel a propadlo to tam, no. Vy jste venku v playoff ještě neprohráli, čím to podle tebe je? To těžko říct, no, jako nevím, teďka máme trošku nějakou asi v sobě nějakou euforii, no, že se to podařilo v té Boleslavi a makáme, no a hlavně si myslím, že Janko teďka ani nechci říkat co, prostě to každý vidí a ať to nezakřiknu, ještě radši to zaklepu, ale nebudu ani říkat co tam předvádí. Co bylo dneska rozhodující, že jste se dokázali zvednout ze stavu 1-3 ve váš neprospěch? My jsme věřili, tak ono to je o jedné ráně a potom jsme si říkali, že určitě oni budou trošku víc nervózní, když to dostanou na 3-2, prohrávali na 0 zápasy a chtěli jsme hrát furt hlavně to samý, nechtěli jsme nic otvírat, chtěli jsme si furt na to počkat, na tu šanci, jsem rád, že se nám to podařilo vyrovnat a prodloužení to je trošku o štěstí. No. Byl to těžší zápas než ten první? Myslím, že to bylo takový podobný, ale samozřejmě od nich to bylo asi takový víc nervózní, ale na druhou stranu oni věděli, že to musí šlapat, ale jako 2-0 vedem, ale není ještě žádný konec. Já jsem se zrovna na to chtěl zeptat, vedení 2-0 v sérii, znáte z opačného pólu, je to dobrá zkušenost, abyste nalétali v oblacích? Ta zkušenost to je dobrá, samozřejmě víme, o co tady jde, když nemáš to poslední vítězství, tak prostě furt není konec a teď to je zatím jenom 2-0, ještě dva zápasy musíme vyhrát, takže už je samozřejmě u nás nějaké uspokojení být nemůže, teď si to samozřejmě dneska si to užijeme, cesta domů bude dobrá, no a zítra zase na novo, no. Co ty sám, čekal jsi, že byste tady mohli dvakrát vyhrát? Tak docela jo, tak já si myslím, že my jsme v sezóně s nima hráli opravdu hodně vyrovnaně a věřil jsem Jankovi, že prostě mu to tam zavře a že mi nějaký gól dáme a jsem rád, že se nám to povedlo a že jedeme za takovýhleho stavu domů, ale tak, jak my jsme vyhráli tady dvakrát, tak se může stát něco samozřejmě jim opačně, to nejde myslet na to, že vedeš 2-0, musíš jet prostě furt naplno a my se teďka budeme soustředit jenom na jeden zápas a pak uvidíme, co dál. Bude to doma hodně těžké asi i podle toho, co ty říkáš? Tak oni jsou opravdu, jako mají dobrý tým, hrajou dobře a to, že vedeme 2-0, tak určitě neznamená, že jsme nějak přejeli, každý to vidí, oni mají jako optickou převahu, ale na to se nehraje, no. Na to se nehraje, hraje se na goly, hraje se na vítězství a my jsme rádi, že máme dvě vítězství, no. Mohlo nějakým způsobem hrát teď v těch prvních dvou zápasech roli to, že Třinec další dobu nehrál? Bych neřekl, nebo spíš možná měli víc energie asi než my, něco málo, ale my jsme si řekli, že musíme hrát to, co jsme hráli před kole, počkat si a nějak nebláznit, no, i když jsme dneska prohrávali 3-1, tak prostě nebláznit, hrát furt to svoje a já se nemyslím, že by oni byli nějak moc nerozehraný nebo něco, já si myslím, že oni hrajou dobře a my ale taky a moc, jako my nemůžeme moc koukat hlavně na ně, jako oni ať mají třeba 60 nebo 100 střel, ale my prostě musíme hrát dobře dozadu, pomoct Jankovi, ten samozřejmě pomůže nám a snažit se vyhrát. Je ta natěšenost na ty domácí zápasy o to větší, že jste tím nejlepším možným způsobem pozvali fanoušky do hlediště SD Areny? Tak domů se těšíme, tak samozřejmě budeme věřit, že naši fanoušci nás potáhnou a společně to zvládneme a oni budou naším šestým hráčem a uvidíme, no, samozřejmě bude to těžký, hodně to bude těžký. Mají kvalitní tým, mají dobrýho golmana, doufám, že se nám to povede.